Dobrý den, dámy a pánové, jmenuji Magazius a já vás vítám u dalšího pondělí s PlayStationem, nadšený jako vždycky, že ano. Tohle je Uncharted 3 Drake's Deception. Skoro jsem zapomněl na sekundu, co to vlastně hraju. A tohle je AK-47 uprostřed pouště, což mimochodem stále by tam ještě fungoval. Že pokud jste viděli Obchodníka se zbraněmi, vynikající film opět, tak tam je zmiňován, že Kalašnikov bude střílet, i když bude plný písku a vody, ale my tady nejsme k tomu, aby jsme dělali nějaký odkazy na aluze na filmy. My tady jsme proto, abychom hráli kampaň. Protože tu máme vždycky tak strašně rádi, že jo. Tak, co je Uncharted zač jako žánrově? Doufám, nemusím popisovat. Pokud ano, tak... je mi vás tak trošku... No ne, líto je, možná, že jste na to nenarazili, protože hrajete spíš na PC, ale... Ale jo, je to 3D skákačka. A víc říkat nebudu, protože mám pocit, že to bude zjevné z toho, co uvidíte za... dlouhou dobu vlastně, protože načítání na PS3 je pomalejší než... Šnek. A nebo není? A ty tvoje hlášky, Sally, ty tvoje hlášky. Už jsem jednou slyšel. Nenechte se mýlit, tohle není začátek hry, pokud víte, jak já postupuju s pondělí s PlayStationem, tak i víte, že já obvykle, ještě si to budu muset stlumit, bohužel, protože Sally je prostě... To je lepší, krása, genialita, neuvěřitelné. Tak, že, a co jsem chtěl říct, než jsem byl přerušen sám sebou, by bylo to, že, mě to nezabilo. Bylo to, že já obvykle, když hraju pondělí s PlayStationem, tak se snažím najít nějaký úsek, který nemá s příběhem vůbec co dělat. A v případě Uncharted 3 jsem musel hrát docela dlouho, abych se dostal do nějakého toho místa, který není příběhově zatížený. Prakticky jsem se chtěl dostat, že jo, do nějakého přírodního prostředí a tam jste začátku hlavně ve městech. A pak v tom, že jo. V podzemí a všude možně a tam to prostě není hezký lidi. Jako jo. A taky je tam až moc příběhu, to je hlavní důvod, že to tam je hezký, to mě tak nevadí. A nechtěl jsem spoilnout nic. Pro ty z vás, co mají PS3 a ještě nehrali Uncharted. No, možná trojku jste nehrali. Takže předpokládám, že když už máte PS3, tak jako jste hrali aspoň dvojku. A nebo aspoň potom víte, protože pokud ne, tak nevím, co děláte celou dobu. Na tom jedete Skylanders pořád, ne? A nebo Call of Duty, no, to je taky možnost. Tak co, no. Nebudem přece soudit Magu, ne? Jenom má rád střílečky, jak se říká, někdo dá ono. Haven't been reading my books again, have you, Sully? Now Lawrence says the original castle was built in the 11th century. Oh yes, that one. Aha. Okay, já si říkal. To mě vždycky zmate v takovýchhlech jako hrách. No, vlastně na všech, když jsou takhle designovaný, ale že mají tendenci dělat tohle. Víte co? Tady to původně vypadá jako že prostě nemůžu nic. Jakože tam můžu přejít a já nemůžu. Ale ne, sakra práce. Já jsem ale blb. Jak svítí ta moje mrtvola? Proč svítí? Protože svítí, proč ne? Máš nějaký důvod, proč by neměla svítit? Počkej, tady jsem někde mohl... Jo, to je klasický Assassin's Creed věc. Uvap, to skloňování je první třídy magu. Prostě všecko svítí. Ale prosím tě, tady nevypadá nic, ajo. Tyjo, Drake je hrozný nemotora, nebo spíš nemá štěstí. Všecko mu rupá, vždycky když leze po něčem, tak to skoro spadne, prostě. Vlastně nemotora. Co čteš jako kde tady? Asi. Bůh ví, já ne. Ok, takže předpokládám, že máme jít dolů a... Nějak to... Ježiši Kriste, co to sakra je? Kamera se mnou dělá šílené věci, ty jo. Jo.
Yep. The knight who owned this castle, Lord Godfrey, returned from the Crusades in the 12th century. According to Lawrence, all that's left of the original castle is the square keep and the gardens. Godfrey brought any secrets from Arabia. That's where we're gonna find him. No, to je ono, no, to je ono, vidíte to, co já vidím. No, to je ono, vidíte tu krásu, vidíte to? Vidíte to, no, to je úžasné, to je úžasné. Že si si dělají doteď ve hrách, ale je to jedno, je to stejně úžasný. Prostě plochá tráva, plochý keře, no, to je krása, tyjo. Oh, yes. Oni si vzpomínám na Far Cry 4 a jeho 2D stromy. A tenhle keř, vidíte tenhle keř? To je šutr normálně, to je solidní šutr. Solidní šutr, nemůžu přesně ani projít. Krása. Já si myslím, že jsem idiot. Už teď. Škoda. Zali prostě musí hulit furt, jak fabrika zatracená. Tak vylez, můžu vylez tady? Sakra práce, kdyby to vlastně zjistil, tak bych mohl vylez tady všude po těch věcech, ale tohle je Uncharted. Tady tě tahají víc za rušičku, takže to nepůjde úplně všude. Jenom na jednom místě, který jsme pro tebe speciálně připravili, i když tady je spousta okem, po kterých bych to šlo taky. Jo, a takový neuniverzální pravidlo Uncharted 3 jsem si všiml. Pokaždý, když někde roste nějaká věc, tak potom nejde líst. Což pokud jste hráli Assassin's Creed předtím a byli jste jakoby... znáte tady ten žánr, nebo stotožněte tady ten žánr, hlavně s Assassin's Creedem, dneska aspoň, tak máte s tím velký problém, protože tam jde líst fakt po všem. A tady téměř po ničem, ale... To je už si řekl dost, Magu, tohle není Assassin's Creed, tohle je Uncharted. Tohle je víc příběhově založený. A nedělají každý za půl roku. Když je nedělají každý akorát s půlročním odstupem. Assassin's Creed Rogue, pouhých několik měsíců potom, co vyšlo Unity. Ne, že by to... Nebylo na škodu úplně, protože Unity byl asi tak funkční jako diabetikové ledviny, ale ledviny. A možná ledviny. Bůh ví. Plácáme nesmysly, když se o to nežádá, tyjo. Tak co tady? Tady chodíš v kruhu, Magu, to bys asi nemělo, to lidi nudí. Jo, tady to kytka je tu několikrát, to mě malinko irituje. A je, díra, super, tak tady to asi bude něco. Ale ne, tady nechci, já chci prostě dolů. A tohle mě překvapivě nezabilo. Když to stlomilo můj pád, takže bych se trošičku divil. Super. A kde je teda ten? jak se nemyslíš, že ho chci zastřelit. Tady asi. Bůj. Ne, to nevypadá jako ono. Tyjo, to mě trošičku to... tonto. Tady? Tyjo. Nevím, co máte, měl jsem tady něco udělat s tím... Aha. Omlouvám se za moji stupiditu. Ještě pár sekund a hra by mi začala připomínat, hej, tady to je, idiote. Máš střelit zámek. Velký zlatý uprostřed zeleného prostředí. Aby se náhodou neminul, chlape. To je super, vypadá to, jak kdyby se tady prohnal kombajn. Oh yeah. Usadí, vypadá, jak kdyby měl nějaký prsty useknutý. Chlape, to nezvedneš, no to potřebuješ speciální věc. A my tu věc musíme najít. Sákryš, prácíš. Kde je ten druhý lustr? A tady. Super. Něco absolutně zbytečného. A čím bychom tak tady mohli... Aha, psali to našel za mě, super! Super, já jsem příliš velký idiot na to, abych to...
No a zmate přesně, protože takovýhle věci na první pohled bych si řekl, že je to součást tady té zatracené podlahy. Je to tak nějak ta vrstva. OK, a to jsme dělali, proč? Má to nějaký důvod? Na to vylíst? Předpokládám, že na to vylíst. Ano, správně, Magu, tyjo, ty seš geniální! Když jsou skákačky, tak hledáš furt věci, které si mohl vylíst, tyjo. Ne, já si budeš hledat věci, na které můžeš střílet, idiote. Proč se furt ohlížíš, Drakeu? Neříkej. Jo! Já myslel, že budeš chodit podél zdi, sakra práce, ty chytrolíne. To je krása, tyjo, to je krása. Není krása. Není, to děs bez hrůza. Tresky plesky, sakra práce, co to bylo. tyjo, to vím taky. Počkej, takže... Že tady to nemůžu, tam je prostě, tam to je zarostlý něčím, takže to prostě je nepřelezitelný. Prostě jsou to otrávený kytky, prostě, jako v Last of Us. Prostě ne. Spory se k nám dostanou a stanou se z nějak zatracený zombie, zatracený fungi zombie. A ty vidíte ty? Ty to osvětlení, nebo je to grafický fuck up? Já ani nevím. Tak moc je to dobře lomeno špatně udělaný. Tak moc jsem ztracený tady teďka, Ježíši Kriste. Neber boží jméno nadarmo. Tak, mohu jít po tomhle? No, očividně ne. Ne, vás zkusíme to na druhé straně vylez. Super. Jo, počkat. Ne, to je tady všude, to potom nebudu moc slíst. To by nedávalo smysl moc. Mohu po tomhle? Ale ne, tyjo, sakra práce, lidi to... Ježíši Kriste. Vy jste ale... I vole, já tam vidím tu věc, ale nemůžu ji vzít. Můžem třeba tady to přesunout, já nevím, někam. Tyjo, ne, prostě nemůžem, to není možno. OK, hint, jsem idiot. Climb to the level above the move the beam. OK. Už rozumím. Moje stupidita byla jen částečně vyřešena. Jo, pravidlo prostě. Ne, pro zelených to nejde, to neplatí. Budu asi v noci vylíst jenom po tady, tam vzhledem k tomu, že jsem to tam musel dávat celou dobu. Tak vylez. Ty vole, tady to děláš šílený věci, když jde po těch schodech. Kriste, pane. Počkat. Ne, tam nic není. Ne, to nebude fungovat. Tak rabráce, co to říkalo? Climb above the blablabla. Ne, tam nebudu moc vyskočit, je moc vysoko. Sakra práce, tohle nemám rád. A ještě se to stane zrovna, když natáčím, tyjo. Má sranda, předtím jsem se nezaseknul vůbec, to jsem nenatáčel. Pak jenom natáčím a zaseknul se ne úplně po prvních 5 minutách. No, se hodí jenom. Takže dokud to prostě nenatočíte, tak nemáte absolutně žádný tušení, co s tím dělat. A ty vole, tohle nemám rád. Že počkat, nemůžu tudy, ne počkej, můžu, možná. Ne, tím proletím. Jop, zapomínám na pravidlo, všecko, co je zelený, po čem nemůžu líst. Ty ale to je pěkně líný, jako rozlišení toho, po čem nemůžu a můžu líst. Mohli to tam prostě nedat. Mohli to nedat, že pak mi to nemátlo a nezkoušel bych potom vlíst. Já jsem se mýlil asi. Protože potom budu moct vylézt. Takže já prostě přelezu, no tak a vypadalo, že potom nepůjde vylézt. Jo. Jen tam vylez.
Hej, se skoordinujem, tak ne, trojúhelník, idiote. Sakra práce. Oh yeah, oh yeah. To je cool, jak moje něco. Sexuální narážka. Hop na něj. Tak, teď to dává smysl konečně. Teď to dává smysl, Mago, takhle to máš dělat. Teď to má být, prostě jako. Jo? No jo, to je ono, tyjo. Ten skáče jak kamzík. To je ono, prostě. Francis Drake. Krmte ho bůhvíčím. Zelim. Nevím, co je ti kamzící. Neudělal jsem právě největší... Jop! Jop, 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 jop. Jop, to jsem přesně udělal. Jsem to ale chytrý chlapec. A protože tohle vystřihnu. A nebo ne. Bůh ví. Jak to bude dlouhé. Se vždycky dívá úplně někam jinam, než se to hodí prostě. OK, takže. Zábava. OK. Takže. Počkat. Já jsem něco chtěl. Já už nevím co. Sakra práce. Proč jsem se vlastně chtěl dostat sem? Protože tady to nemá absolutně žádný význam. Jakože žádnej. Pokud teda nejde vylíst nahoru. V tom případě to má význam, ale tady to nevypadá, že by šlo. Aha, takhle. OK, jsem to ale chytrej. To vidíte, no, jen tam spadni. Otevři to, krása. Super, tak co je tady? Prolez tam sakra prácek. Takže jo, Uncharted 3. Celkem zajímavá hra, jako zatím jsem s tím byl relativně spokojený. Bylo spokojenější než s jedničkou. Ta nebyla nic moc, podle mého názoru. Jako šlo to, ale mám pocit, že... to může... ta hra může vypadat dobře, akorát pokud vbereme v potaz, co za hnůj vycházelo na PS3 hned po tom, co vyšla. A když to srovnáme s takovýma blbostma jako Lair, tak opravdu Uncharted 1 vypadá jak... zlatý, jak úplně nejlepší hra na světě. Vím, že potom taky Lair je pěkná blbost. A ještě k tomu se špatným ovládáním. Jo. Pokud nevíte, o čem mluvím, tak si dejte hledat Lair na YouTube, na gameplay a ještě možná dejte do toho, abyste viděli, jakoby, jak to ty frajeři ovládají a hned zjistíte, proč Lair je takový lejno, který to je. A já hádám, že po tomhle nemůžu slíst a okamžitě sklouznu hned, tak se na to pokusím to. Takže to radši nebudu zkoušet vůbec. Můžu po tomhle vylíst? Nope. Dává moc velký smysl. My jsme teda teďka kde? Jsem zmaten. Mimochodem tohle je všechno ve Francii, jo? Tohle je východní Francie, lidi, jo? OK. Vím, že to nevypadá vůbec tak, ale jako je. Fakt jako fakt legit. Východní Francie. A nějakým zázrakem jsme prošli správnou cestou. Hey Nate. Square Tower. Looks pretty old. Yeah. That matches the one in Lawrence's notebook. That must be it. Nice. Thanks. No, dobré, krása, neuvěřitelné. Jo, o tom jsem se chtěl zmínit. Uncharted 3. Tam hned ze začátku je taková menší... Dobře, tak spojilnu jednu věc, no, kterou se stejně odehraje na začátku. V Uncharted 3 na začátku je taková pasáž, ve který v podstatě se napřed něco stane a potom se tak nějak přesuneme o, já nevím, 20 let zpátky v čase a vidíme Nathana Drakea jako malýho kluka, jak dělá něco, jak začíná se Sullivanem. A já když jsem tu původně viděl, tak jsem čekal, Ježíši Kriste, už jsem se chytal za hlavu a připravoval se na obří, neuvěřitelný facepalm.
Když jsem si říkal, Ježíši Kriste, oni tohle budou dělat jako prequel, jako s tím, že se budou soustředit na mladýho Drakea. A bude to stát za... Ale nebylo to tak. Bylo to jenom, aby nám něco vysvětlili, což asi mohli vysvětlit daleko líp. Protože mám pocit, že ta pasáž tam nemá moc co dělat, pokud tady nebude víc částí, které budou tak nějak jako kazovat nám Nateovi minulost, ale to už jsem opět já, moje kritické střevo, a co se zkouší hledat díry úplně ve všem. Že většině z vás to nebude vůbec nejspíš vadit, a ještě budu jásat, že vidím malýho Drakea a budu si říkat, jak je to strašně cool a neuvěřitelně úžasný. Asi, já jsem se na to nedíval. Jo, je to prostě příliš jednoduchý. Musí to být něco složitýho. Třeba na nějaký kryptogram zatracený. Taková ta kostka, kterou měli, nebo byla to kostka? Ne, takový ten kovový smotek, nebo co to bylo zač. Jak měli v Da Vinci Code. To prostě musí být. Nějaký symbol, to je hrozně jednoduchý. Tady to nebudu dělat, očividně. Co tady máme vlastně dělat? Aha, OK. Zajímavé. Jasně, jo. Víte, co je sranda? Tohle tam předtím vůbec nebylo. A nezvěděl jsem, že by si Nate během toho, co jsme tady byli, dělal nějaký poznámky. Takže jako vyvstává otázka, kdo dělá tady ty všechny poznámky? Má Nate nějakou poznámkovou vílu? Která mu vždycky, když se nedívá, tak mu chodí zapisovat nové poznámky o věcech, které bude dělat. Že ta víla vlastně ví budoucnost a úplně všechno, co se bude dít v tady té hře. Byla zajímavá věc, kterou se budou hráči zaobírat, když prostě to nevysvětlíte dobře. A jo, já to dělám levým analog stickem, když bych mě opravím. OK, ale dobře, puzzle, takže... Já nemám tušení, co tohle má znamenat. Půl štít... Štít... Ne, počkat. Jo, počkám, možná už vím. To má být jako... Že jeden má být, počkej, oni mají... Schválně, jestli se nemýlím. Oni mají mít na jedné straně... Jo, pane, to už mlčíš, Sally, viď? To nevíš! Počkej, já možná vím. Kolik je jich tady? 4, že jo? Tak, já teda se musím nějak zorientovat. Napřed, jak oni to chápou? Předpokládám, že to chápou z mýho pohledu. Což znamená, že potom by... Ale počkat, tady je jich... Ale ne, sakra práce. Tady to je... Ten má mít štít. Počkej, tak ono to funguje. Tady je ten s palcátem. Nebo já, není to palcát, ale víte, o čem mluvím. A proti němu má být štít. Tyjo, neříkej, musí to být vzor nějakej. Já myslím, že to bude cukrovinka. Co jim dáme jenom do pusy a oni začnou tancovat a pak se otevřou dveře někde. Asi takhle. Proti němu má být štítonož. Pokud to teda chápu správně, já nemám absolutně žádný tušení. OK, takže já předpokládám, že oni to dělají jako podle toho, proti čemu jsou. Takže... Nepočkat. Počkat. On má být proti... Já možná vím. Možná, nejsem si jistý tím. Takže. Ten má být proti štítu. A ten... Jo, možná tuším.
Ono to je podle toho, jak na sebe čumějí. Takže tenhle chlapec by měl být logicky takhle, aby čuměl proti tady tomu chlapovi. Nebudu se ani snažit říct, co je to za zbraň. Vypadá to jak... Ne, není to cep, i přesto, že mi říká mozek, že je to cep. Říká prostě cep, ne, není to cep, je to... Ani halpart, ne, je to něco... mezi... Tak trochu. A přitom vůbec. Ale, co vlastně? Jo, to má být proti... pak ten... s tím. Má být proti štítu... A... Šermíř ten má být proti němu. Šermíř. To je šermíř. OK, šermíř nemá být nahoru, šermíř proti něčemu ještě dalšímu. Jo, ten má být... Jo, OK. Jo. Ale pak nám tady vyvstane problém s tím, že tady ten frajer... I knew that. Wingardium Leviosa. A secret passage. Gotta hand it to you, Sully. Sully je mistr v tom říkat věci, co jsou úplně zjevný. Wait, 1-2 pull or 1-2-3 pull? Just pull. Got it. Sully, Sully. Draco, Draco. Jo, v pohodě, jen jsem si naklepal žebírka. No. Když už tady zůstanem tak dlouho, tak bychom se měli hodně obeznámit s tady těma stalagditama nebo stalagditama, protože je budem vidět asi dost často. Budem shledávat, takže si dost často. OK, tady je teda velké hnědé. Tady taky. Mě znepokojuje, já slyším, jak něco tady chodí. Jak ne to, můžu to být netopíře, jo, ale i tak, jo. Na co budu muset používat svoji neuvěřitelnou... Co je to sakra za zbraň? Vypadá to jak Colt 1911, kdy mu někde úsek kus hlavně. To bude asi... Já nevím, sakra práce. Je možné, že prostě nemohli akorát zobrazit zbraně tak, jak jsou, protože někdo měl copyright na model zbraně, což... se neděje, mají většinou copyright na jméno. OK, tady něco je, takže... Ne, jsou to pavouci. Teď to budou krokodýly, jej! Krása! Budeme moc plavat? Budem plavat! Máme omezený ten, že jo? Jo, já teda musím rychle vyplavat ven! Ven! Yes. Už jsem byl skoro mrtvej. To asi funguje tak, že... Kriste, pane. Vidím úplné prd. To je krása, lidi. A tudy nemůžu ani žádnou, ani náhodou vylíst. OK, ale. Můžu tudy. Co tady zač? Za věci. Tohle mi neblaze připomíná... Co to bylo zač? Napřed mi... Jsem chtěl říct Fallout. Protože tam jsem furt nějak lezel nějakýma jeskyněma, když jsem chodil do těch podzemních voltů a tak. A tak se mi připadá, že spíš tohle vypadá jak Tomb Raider. Což v podstatě tohle je Tomb Raider. S chlapským představitelem. Mužským představitelem. Budeme neutrální, přece že ano. Jo, tam mám skočit. Jo, to skočí, super. Jsem si nebyl úplně jistý, jak... Nebylo úplně jasné, jak je to daleko. Co se prostě děje. Krása, neuvěřitelné. Já už jenom čekám, až nějaký kamen začne vrkat a Nate bude mít velké drama s tím, jako dostat se nahoru a nechci prom přitom.
Už se na to úplně těším. Dramatická hudba k tomu nejspíš schyluje. A jo, je to tady, je to tady, je to tady. Je to tady. A chvilku začnou věci padat. Jop, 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 jop. Měl jsem pravdu, jako vždycky, statně. Yeah, budeme střílet. Ty chlapci vypadají všichni tak unikátně. Kdybyste vzali Agenta 47 a kopírovali ho 150krát. Můžeme? Jo, můžem. Super. Jako Assassin's Creed. Přemýšlím, odkaď tohle asi mají. Odkaď jinak. Tohle bylo 2011. Jsem přesvědčen, že Assassin's Creed už bylo velice zakořeněné ve videoherním dění, průmyslu, jak to chcete nazvat. Mohl bych se zbavit těchhle dvou nějak nečekaně, nebo budu muset udělat starý dobrý věc. Ježíši Kriste, já jsem chtěl svoji zbraň, sakra práce. Kriste, pane, to jsem nedopočítal. Dolu, tyjo. Brokovnice zadracený. Jdi dolu, ty hovado jedno. Brokovnice je moje. To je ono. Teď je ve správných rukou. Teď je ve správných rukou. Teď to půjde jako po másle. To je ono, to je krása. To je krása, to je ono. Potřebuji nějaký náboj do brokovnice. Má někdo? Má někdo tady? Má někdo tady? No, má tady někdo? Má, já mám jeden náboj už. Bych chtěl víc? Oh yeah, to je ono, to je ono, to je ono, to je krása. Zmiz mi z očí. Jo, sakra práce, jsem netušil, že bude explodovat. Jdi dolů, chlape, tak se to dělá. Tak. S brokovnicí se bohužel musíme rozločit, protože náboje už... Ježiši, do mě střílí zase. Ty hovado jedno. Tak, to je krása. Byl bys tak hodnej a kryl se, nejte? Nebo vyšel aspoň někam? Oh yes. OK, krása. Ty jsou ale chytrý. Jak opičky. OK. Nic proti opičkám. A ty, ach jo, tak asi půjdeme rovnou takhle. Neva.
Mají tu někdo brokovnici? Protože ty náboje mě velice zajímají. Jsou, jak se dá říct, jedna z nejlepších věcí na tomto světě. Tak, dobře. Užíváte si, chlapci? Užíváte si? Jo, proč na ně musím házet granáty? Proč prostě nemůžu střelit? Kriste. Kriste, pane. Mířit s tady tím děsem. Jako nemám nic proti těm, ale bože můj. Jo, to vyšlo. Takže to byla ten kousek, OK, já jsem si říkal, čím se to vlastně míří. Pro prolez, prolez, nestřílej do toho, ty šílenče. OK. Ty, je to nějaký super mechanismus? Ne, jenom to spadne. To je celé. Překvapen, že můžu jít po tohle schodech, když jsou zarostlý zelení. Hint, hint, nač, nač. Jo, chlape, teď jsem tě střel do hlavy, to mi chceš říct, že to bylo do ucha jenom? Mě mrzí, já chtěl do hlavičky, hezky do mozečku. Tak se to dělá. Jsi něco hebilo ještě. A tady další agent 47. Vzím tě, každej si v americké armádu na Nathana Drakea. Že to prostě nejde jinak. Když má takový ten neuvěřitelný. Oh my god. Yes. Ale nechci umřít s tím, jo, takže. Dolů věž. Dolů běž. Oh yes. To je ono, tohle je moje zbraň. Mám pocit, že jsem ji měl i ve dvojce hrozně rád. Tak, a kde pak seš? Ježiši Kriste, neplý tvoje náboje, mamagu! Neplý tvoje náboje, má snaž se střílet konstruktivně trošku. OK. OK, takže abych chtěl hodit granát zpátky, tak musím... Ty vole, ty tady běháš, jak kdybys nevěděl, kam máš jít, chlape. Víš, že máš jít střílet po nás, viď? Jo, to není úplně velký, ta věc. Krása. Ty vole, ne, Drakeu, nebuď idiot. Jsi se skryl pro tohle, no. Sakra práce. Střely ho nestihnu už. Kde je ten druhej? Ah!
Kriste. Tak, to je ono. Tak, super. Geniální. Že já vylezu tady nahoru, no! Ty vole, toho nez... Co mi říkáš, že normál akorát dělá jenom to, že jim to zvýší životy, nebo co si. Tak chlape, na mě irituješ. Chcípni. No to je ono. Tak se mi to líbí. Ale ne, já chtěl svoji opilovanou brokovnici. Tak, tady někdo, na koho jsem zapomněl ještě. A neměl bych na něj zapomenout. Taky důležité. A heleme se. Co je to tady? Co je to tady za věc? Aha, to je kompletně zbytečný, akorát nějaký průchod. Super. Neuvěřitelný. A ty seš jako kde? Nahoře? Kde? Tady něco je. Frajer je tam nahoře a stří na nás. Jo, tady. Jo, jdi dolů. Hezky do bohrysku. Super, ty fuck. To je prostě může stát, když máte analogový ovládání. Blalala. Ok, to tudy nebo... Ne, jinudy. Je to normálně nahoru. Tak. Je ono, super. Jen otevři tu věc, sakra práce, chlape, otevři tu věc, pomoct mi Sally, já jsem moc slabý. Na tady to. Really sure. Why don't we try going down? Pěkné kedinky. OK. Dobře, super. No nevím, pánové, já už se cítím dost vyčerpaně, má unaveně, a kdybych to natahoval díl, tak by vás to nejspíš už vůbec nebavilo, dokud vás to teda bavilo doteď alespoň, což doufám, že aspoň trošku bavilo. Dámy a pánové, tedy, opět se chýl naše, náš společný české konci, takže pokud chcete, tak dejte nějaký like, napište komentář, případně dejte odběr neuvěřitelnému kanálu Magazius.cz a na tomu idiotovi, který teďka běhá dokola. Je to prostě tak neuvěřitelné, já to zbožňuju, na tohle na klávesnici je absolutně nemožný udělat, nebo je to hodně složitý. A na ovladači stačí akorát prostě nechat svoji fantazii převzít kontrolu. Takže jo, pokud se vám líbilo tohle video, dejte like, koment nebo subscribe. Pokud ne, tak bohužel s vámi nebudu moc dělat a nevím, proč jste se dívali na tohle video, ale jinak samozřejmě uvidíte všechny ty věci, nebo by bylo hezké, když byste udělali tyhle všechny věci. A já se s vámi loučím, uvidíme se u dalšího videa, které doufujeme bude malinko více konstruktivní. A trošku, víte co, bude mít vyšší hodnoty a tak. Loučím se s vámi!